Víte o tom, že se otevírá ta nová školka Chmíříčko? Co kdybychom se tam šli podívat? Pojďte, jdeme! Ale počkat, kdo to vlastně vyslepičil? Dětský lesní klub Chmíříčko nabízí v ekocentru Prales volná místa ve školce od září 2024. Jedná se o předškolní vzdělávání pro děti od 3 do 7 let s důrazem na pobyt a pohyb venku na čerstvém vzduchu se zaměřením na ochranu přírody. Nabízíme 5denní, 3denní i 2denní docházku. V případě zájmu se nám ozvěte na telefon nebo na náš e-mail a nezapomeňte sledovat naše webové stránky. Budeme se na vás a vaše děti těšit.